Už více než 5 let má město Litomyšl připravenou projektovou dokumentaci na nové zázemí pro turisty. Přímo v centru města se počítá s novými veřejnými toaletami a s úschovnou zavazadel a jízdních kol. Po letech čekání se nalezl vhodný dotační titul a podaná žádost uspěla. Záměr se tedy může začít realizovat. Ten projekt je zhruba necelých 5 milionů, dotace je 50%, takže nás to bude stát asi 2,5 milionů. Bude to umístěno v zadním traktu budovy, která je na Hrobkové ulici, což je bývalý Vertex, a vchod bude vedle knihovny průjezdem pod starou radnicí, kde vlastně je takový malý dvoreček a na tom dvorečku bude i taková odpočinková zóna a budeme tam mít vlastně to sociální zařízení s tou sprchou a s těma úschovnou těch zavazadel. Bude to sociální zařízení, které už bude mít daleko lepší parametry než ty stávající, které, jak víme, už mají všechno za sebou. Samozřejmě chceme zlepšit i veřejné toalety, měla by tam být sprcha, přebalovací pult a další zázemí, které nám dnes chybí. A samozřejmě chceme říkat návštěvníkům, že tohle není jediné místo, kde si můžou dojít na toaletu. Máme velkokapacitní záchody přímo na zámeckém návrší. Záchody jsou i v budově zámku, případně v klášterních zahradách, také nové, krásné. Takže si myslím, že i tato velmi důležitá otázka se zlepší. Záchody, které vlastně teďka jsou funkční, tak budou funkční až do poslední chvíle. A ty nové by měly být zhruba tak v květnu příštího roku by měly být hotové. Takže si myslím, že se máme na co těšit a že to zase bude další prostor, který vlastně, jak tomu říkáme, ten dvoreček se zase dostane do veřejného prostoru a budeme mít voňavý záchody. Koncept turistického zázemí ve vnitřním traktu za starou radnicí se možná časem rozšíří a lze čekat rozsáhlejší změny. Do středu náměstí, kde je klidová zóna, by se mohlo přesunout městské informační centrum a v rámci budovy se pravděpodobně do jiných prostor přestěhuje i městská knihovna. Pokud se teda ty záchody vystěhují, tak vlastně se nám otevře prostor, protože můžeme přemýšlet o tom, že zpřístupníme radniční věž. A pokud se nám podaří najít prostor pro knihovnu, která je v hodných patrech, což máme už vymyšlený, že by mohlo být právě v té vedlejší budově v Hrobkové ulici, tak se nám vyprázdní celá tato budova, bývalá radnice, a máme v plánu, že bychom nahoře udělali takovou přijímací starou radnici ve starém stylu, kde vlastně, když přijde nějaká zahraniční návštěva nebo významní lidé, tak že bychom tam přivítali a ukázali vlastně to náměstí, to nejlepší, co tady máme. Dole v přízemí bychom udělali informační centrum, který by vlastně obsluhovalo naše turisty a zároveň by vlastně dělalo i provoz této budovy a mělo by starost provoz zpřístupnění té radniční věže. Infocentrum tam, kde je teď, mělo své opodstatnění v době vzniku, a protože zde zastavovaly autobusy s návštěvníky našeho města, ale to dnes již není běžnou praxí a proto si myslíme, že by se mělo přestěhovat do středu Smetanova náměstí a vlastně radniční věž může být ideální orientační bod, na který lze jednoduše ukázat, kde mohou návštěvníci najít vše potřebné. Je tady mnoho důvodů, proč přestěhovat informační centrum a zázemí pro turisty blíže k tomu místu, kde jich je nejvíc, a to je samozřejmě zámecké návrší. Věříme, že když se nám podaří ze zámeckého návrší stáhnout část návštěvníků do historického jádra města, že právě radniční věž je to místo uprostřed toho dlouhého náměstí, kde turisté mají najít jednak klid, jednak samozřejmě různé množství propagačních materiálů. Měli by zde dostat odpovědi na své cestoruchářské a turistické otázky a samozřejmě k tomu nezbytně v dnešní době patří i úschovna, zavazadel, případně kol. Zájem o Litomyšl v zahraničí roste. Podle odboru turistického ruchu to může být i tím, že zahraniční cestovní kanceláře i novináři zaznamenali dokončení projektu revitalizace zámeckého návrší. Před pár dny se konalo v Praze setkání ředitelů zahraniční zastoupení agentury Czech Tourism a právě zde zaznělo, že Česká republika jako 6. nejbezpečnější země světa má teď opravdu zelenou
příjezdu ze zahraničí. Mezi trošku nejbojácnější země světa patří Japonsko, takže když řeknete Japoncovi, že Česká republika je bezpečnou destinací, tak velmi vážně bude uvažovat o výletu právě do naší země. Zvyšuje se návštěvnost i z Polska. Samozřejmě Slováků je v České republice celá řada, jsme druhou nejoblíbenější zemí výjezdní našich sousedů. Roste počet Francouzů, Němců, ale i Italů, kteří se vrací zpátky, vrací se jim obliba k cestování. Z Itálie sem například jezdí i velké množství školních zájezdů, což je velmi zajímavý segment. A kdo hodně cestuje do České republiky, jsou klienti z Číny. Dokonce čínské cestovní kanceláře mluví o české horečce. Až tak je to aktuální, až tak je to žhavé. Hlavně na sociálních sítích mají ohlas dvě videa amerických blogerů, zaměřených na cestovní ruch. To, že se v nich objevila Litomyšl, je považováno za důležité, protože podle průzkumu Američané moc často necestují. Dokonce 40% Američanů si nikdy nevybere dovolenou. Takže pokud už zahraniční turisté přijedou do Česka, byli by Litomyšlané rádi, aby jejich město neminuli. Právě na YouTube, na Facebooku a na jiných sociálních sítích se objevují reportáže, které zde v České republice natáčeli dva blogeři z New Yorku. Byli tady na Smetanově Litomyšli. Litomyšl se objevila mezi 10 typy, proč navštívit Českou republiku, a dokonce Litomyšl a zámek v Nových Hradech se objevily mezi 10 top nejkrásnějšími hrady a zámky v České republice. Věříme, že to vzbudí ve Spojených státech amerických pozornost a že část těch, kterým se ty spoty budou líbit, nás dokonce i navštíví.